Jo, kostíci tě nalákají na svoji úžasnou sbírku magnetek, kterou si můžeš vytvořit, když nakoupíš dost jogurtu. Co ti ale neřeknou je, že když to necháš na jednom místě stát na té ledničce, tak se to přilepí a úplně rozloží a potom, když to po 5 letech chceš sundat, tak místo, abys normálně sundal magnetky, tak se to roztrhne vejpůl a ty to tady musíš se škrabkávat nožem ty zbytky, jak největší kokot.